Čau Dášenko, kudlanko. Čus. Zatím tři ty, kdy jste dorazili do práce, tak jsme tady zatím s Ondrou Malým. Kapela dneska je totiž poctivá, ta chodí prostě vždycky na čas. Ale nebudem tady dlouho, protože za chvilku máme poctivou zkoušku, no. No poctivou zkoušku, tak nás vystřídá tady někdo z Tigrů. MCD. Budzo. Record clip. To jsi nahrál ty teďka? Asi jo. Skvělé, Dášenka Kudlanka píše skvělé. Tak to je skvělé. Ježiš, ty brďo. Trošku jsem mu podlomil kolena. Udělej nějakou pěknou hoňku. Jako... Počkej, víš co, já nechci dělat hoňku, já chci jít na místo. Do té pouště, kde jsou ty letadla, aby jsem se mohl proletět. Já jsem strašně letěl letadlem v té hře. A jak to najdeš jako letadlo v tom? No, musíš objet ty letiště. Tady jsou dvě, tam kde jsem byl, jak jsem tam naboural. Aha. Tak tam většinou bývá vrtulník, ale on se tam spavnuje. On se tam spavnuje jak kdy. Jo, takhle. Takže on nemá jako nějakou to. Ale pak je tady to další letiště, které je v poušti a tam by měly být jako, tam by měl být takový ten, jak oni mu říkají, takový ten malý vrtulníček. Malinkatý jako ten osobáček jenom? No, takový no, ten, no. Jak to je, takový ten, co Hornet, mají ti boháči. Ne? Nevím, jak se mu říká. Tyž nevím. Každopádně, jestli se na nás dívají lidi, tak by mě zajímalo, jakou stanici poslouchají nejradši. Jako rádia v autě? V autě, no, tady jako v té hře. Děcka, pokud hrajete někdo GTAčko 5 a znáte ty stanice rádiové, tak nám napište, jakou rádiovou stanici si máme naladit, aby vás to jako naladilo taky. Že já třeba mám hrozně rád Soulvax. Soulvax? Mhm, dějí se to, oni jsou tady. To je tady toto? To je tady to rádiko, no, Soulvax FM. A oni tam hrajou takové dobré elektro. Aha. Tento soul je docela dost jako zavádějící, bych řekl. Já půjdu otevřít, ty rozvoní. Dobře, no, tak já tady pojedu tam na místo. Co, hovada? Chtěl jsem hodit myšku, ale... To jdu hodně na profika, ty vole. Ty vole, co to předletělo na mala? Ty vole, co to mohlo být? Takový obří stín, ty vole. Ne. On tě zase honí už? Jo, ale nechám uprožit, to je od to je pořád od toho typka. Hele, je tam Flash FM, takové to rádio, co pouští ty 80-kové songy. Flash? Puma asi. Flash FM, počkat. Flash FM nevidíme. Fly Loem, Blue Ark, Blaine, Country. Ale Country Radio je tež dobré, East. A kde je vás víc? No nevím, nikdo nepřišel. Country, čau. Country jste, jste zdraví? Jo. Není vám nic? Ne, jsem. Ne, jsme zda, a to bude špatně nějak? Mám jako poslední dva dny dobře. Jste v pohodě? Jo, to je na mikrofonu, no, tak se mikrofon. Ptejí diváku, jestli někomu. Diváku, jak vám je teďka v tom v omikronové době? Ale já jsem si dělal test, a ne? No tak ty ne, no, ty nic. Ale tak můžeš mít prostě jenom rýmečku. No, ale mě, víš, tak jsem takový malátný, takový formulavý. A tak ty jsi furt v práci taky, vole. A tak taky právě, ty makáš, ty dřeš jak šílenec. Pozdravit lidi. No pozdrav lidi. Ahoj! Jsou tam, hele, počkej, to tam je. Ahoj. Bez covidu do posud. Hezky, Kudlanko. Ahoj, Kudlanko. Přeji brzké uzdravení panu Kozubovi. Tak, děkuji. Tak taky pan... přeju brzké uzdravení, ahoj. Abyste jako mentálně vyzráli všichni.
Tak pan Kozub jako zdravý je, akorát je unavený a nemocný. Ne, to unavená bude... a přepracovaná. To bude, protože Štěpán Kozub... Ale přitom nic neděláš. Přitom se flákám. Já miluju tu... tu... Co? Tu gravitaci v tom jako. Jo, to je totiž, no, ano, to fyziku, prostě, ta fyzika je úplně, je boží, vole, úplně... Se převrátíš na střechu a zmačneš špačku doprava, ono točí volantem doprava, auto se tím přetočí prostě doprava. A jsou prostě neuvěřitelné věci. A jedem, vole. Hele, já si dám ten chat. Zkoušel skládat něco na tom iPadu? Zkoušel. A dobrý? Jo, je to fajné. Vždycky takové ty přípravy na iPadu jsou super a pak já to dodělávám ještě. Mm-hmm. A je to skvělý, jako takhle to rychlo skici. Kam to to přehazuješ vlastně, v čem ty to doděláváš? V Cubase. Takže ty si to tam po stopách jako vytáhneš z toho? Po stopách, no. A nebo si to přenahraju úplně potom ještě jedna ku jedné, že tam si dělám jako skicu a pak si to udělám jako načisto se svýma zvukama. Takhle, ty vole, tak to máš trošku ale dvojitou práci, že? Tak jako. Ulepšíš dvojitá brada. Jak? To by tak vyjelo úplně samo. Ale tady by měl být ten chat, uvidíme snad to ve feature. Tak, to máš jako propojené, jo? Jo, jo, teďka by to mělo být propojený, že to nemusím chodit tam. Dívej, tak tady Lko, Mišo, vidíš? Ale poslední zpráva byla, děkuji, zdravím pana malého hvězdu Fortins. Hehe, děkuji, taky ano, zdravím. Ano, Fortins je moje puberta. Ty jsi koukal na Fortins? Já jsem byl úplně vyřízen. Štěpán mi minule vystřihl takovou poklonu. Jo. Jsem byl hodně potěšený. To je moje puberta. Mě na tom nejvíc se baví, že vlastně ty jsi tenkrát v pubertě koukal na nás a teďka my koukáme celé dospělé roky na tebe, víš? To je blbé, no. To je zase, trošku se ty karty obrátily, jako. Fakt, já si to pamatuju, já jsem úplně z toho Fortin, že jsem byl... No a to víš, že Michal mi hrál jako bratra? Já vím, že tam hrál. No já jsem o tom plásatej. Bratra, že jo? Úplně jsem byl vyřízený, no. Mě bylo 13, já jsem se v tehdy chtěl hlásit na konzervatoř. No. A teď jsem viděl, že jste z konzervatoře. A chtěl jsi na konzervatoře jako kvůli tomu, no, Fortins? No hlavně i kvůli tomu, že jsem viděl vás. To je neskutečný, jako. To je fakt hezký. Bez pravdy. Tak dívej se, tak, tak já si pamatuju, hlavně jsem tě zaregistroval úplně nejvíc, jak jsme hráli toho Hamleta. A ty jsi byl na každé repríze Hamleta. Na vás. Možná kromě třeba dvou, tří repríz jsi viděl všechny. Mm-hmm. To mě tak bavilo. Hmm. A ty jsme vždycky vepředu a vždycky jsem se dělal, to bylo neuvěřitelné. A jsme furt říkali, je tam Kozub, něco jako má, že jo, Kraus. Odvárku. Odvárku, tak ty jsi byl takový, je tam Kozub, tak můžeme hrát. Jsem byl fanatik úplně. Ty vole, to nejde. Ale taky jsi to potom přivolal, že jsi do toho divadla nastoupil. Ano, no. To byl můj sen. Areňák, potom s tebe byl leta. Já nechci ale dělat žádný závod, kurva. A ty chci... musíš jako splňovat nějaké tady jako mise, co ti to jako řekne? Jo, ale já nechci, já jsem tady přišel úplně z jiného důvodu, do piče. Ty jsi byl u Barbara? Pan Kozub je divadelní držák. No pan Kozub je divadelní držák, to je pravda. Ty vole, nechcete kafe, někdo mám tu dvě. Já bych si dal kafe, kde máš kafe? V zásuvce, tam v autě. Jo, v zásuvce, a jo! Ty kdyby to šlo vytáhnout, že z CD-romky. Ty vole, tak to mě docela nasrali, počkej, tak kde ještě, nevíte ještě, kde se dá sehnat letadlo v té hře? Přátelé, řekněte nám, kde se dá sehnat letadlo ve hře. Ne, já jsem chtěl prostě... A nebo cheat? Nemůžeš si načítovat letadlo? Můžu si načítovat, samozřejmě, že jo. Načítujeme to. Tak to načítujeme. Máš zbraně? Zbraně máme, ale... Takže počkej, napíšu... A co ty chceš jako dělat? Já jsem chtěl vyletět úplně co nejvíš a pak skočit s padákem, to miluju. No tak pojďme, ale co to letadlo nejde tam to? GTA nejde, tam musíš dělat jenom ten úkol nějaký zasraný. Xbox, jo, One. Cheats. Takže počkat, letadlo je tady, jo? BMX... BMX můžeš, tyjo, Sanchez, Transmaster, Limo... Na vojenský základně, tak tam nejedu. A, letadlo, ale no, to je strašně dlouhé. Tak musím to vidět asi, čekaj. Vogo. Já musím vylézt, čekaj. Ale to je tady toto nekonečné, toto. Čekaj, já si jenom musím uvědomit, já mám pleják. Já teda vůbec nehrám na Xboxu, jo? Hele, kdybyste se mnou někdy chtěli zapařit, tak já pařím na plejáku. Jo, že můžeš najít letadlo na vojenské základně, prý. Četl jsem to, ale tam nejdu. Stunt plane. Takže. Takže B? B? Počkej, a co je LB? LB, LB, LB je toto. Jo. LB, kde to je B? LT, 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 pod tím, pod tím. Jo? LB, GT, RB, RB tady. To jsou blbé ty LB. LB, doprava, doprava, Ačko, Ičko. Takže jo. Bčko, doprava, LB, LB, doprava, RB, LB, LB, doprava, doprava, Ačko, Ičko. Já hraju na PCčku, no tak my hrajeme na Xboxu a máme teďka první cheat, přátelé, fičí to krásně. První ne, už jsme tady použili, to jsme ale nestreamovali. A to jsme nestreamovali, jako ve streamu máme první cheat. Ty ho letíš, pojď. A jak to, že a ty máš padák jako automaticky, když si vletáme? Padák vždycky ho dostaneš, no, jste dobří. A to je malá trasa na rozletnutí, ne? To si píš, Dášenko. Ne, tady máš velkou, jo. Já jsem právě na to, víš. A ty umíš jít couvat letadlem, jo? Jo, ale přemýšlím právě. A reálně letadlo umí couvat? Jo, musí. Jo, musí. Jo? Musí.
A já je na tom vlastně, jak je na tom vlastně pan Kozub s těma Marvelovkama? V nějakém rozhovoru říkal, že na ně začal koukat se svojí paní. Ano, ano, to je pravda, ano, jsem velký jako fanoušek Marvelu. Vážně? Ale až ve 20 jsem se stal fanouškem. To znamená tak před rokem. To znamená před 5 lety. To by už je 25? Ano. Ty brďo. Ale máš krizi středního věku? Ne, něco špatně. To je masakr, tyjo. Mě to furt dochází, že jsi tak mladý. A kdo z vás viděl trailer na Moon Knight? To jsem neviděl. Taky já ne. Taky ne. Je to dobrý? Ale od Marvelu, jestli se ptáte co, tak mám nejradši Deadpoola. Deadpool je super, i ta hra je geniální, to je tak prčovní jako, postava. To je jo, Deadpool, on to je hrozně smutný teda. Ale je to hrozně je málo. To hrozně smutný. Ale je hrozně málo těch filmů, jsou jenom dva snad. Deadpoolem, no. To je smutné, že to je já tak málo. Já jsem snad ani tu dvojku neviděl ještě, ty. Deadpool. Ta dvojka, to si dej, tyjo. Tak z dvojky bych si trochu říct lepší než jednička. Jo, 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 souhlasím, souhlasím. To jednička je jak on zjistí, ne, jako, že jde v hajzlu všecko, že? Deadpool je pecka, no. S tou buchtou, ne? Ale poslední Spider-Man byl dobrý prý. To jsem ještě neviděl. A Marvel chystá nového Deadpoola, cože? No, nový Deadpool bude, jo? Britárne, to jsou dobré ty. Hele, Deadpoola mám taky moc rád, ale zase úplně moc mě potěšil ten Black Panther. Black Panther. Black Panther. Ten herec už zemřel. Ano, zemřel, no. A točí dvojku? Černoch zemřel. Fakt? Dávno, no. Docela, no. On měl nějakou nemoc, no. Raka. Ale byl mladý, ale. No, přes 30 mu bylo. Ty vole. No, to je náš věk. To je strašný. No, ale vy jste nehrali Black Panther? No, to je pravda zase. No. Taky jsem ještě nestihl zabezpečit rodinu. Ty si nemůžeš dovolit zemřít. Ale můžu si... A počkej, hele, dožeň tam to letadlo nahoře. Já zase snažím, no ale... Dožeň ho, dožeň ho. Takovouhle... No to je stunt plane, no. A kolik je tvým sledujícím třeba let? Jak se tak pohybuje ta věková skupina? Teď zase byli covid. Sledujícím? Ano. Oni jsou tak podobně jako já, jako my, no takový jako... Vy jste, že? Takový třicátníci všichni, tak zhruba. Odkud jste? Británie, Havířov. Aha. Ano. Bobanovi je 30, jako nám. Ano. Na konci března 33 Britárnovi, no. My jsme všichni tak jako podobně. Všechno jsou chlapi? Teďka všichni chlapi, kromě Dášenky Kudlanky. Dášenka Kudlanka neřekne, kolik je let, a, ale taky je kolem 30 určitě. 26. Zuzka. Zuzka 26. No tak ta je zatím z nás nejmladší. A Dášenko, pokud jsi mladší 26. No ještě vlastně Štěpán je mladší. Je někdo mladší než Štěpán Kozub, kterému je 25? Podle Dášenka všeho. Kudlanka se směje, že nic. Podle všeho jsem chlap. Britárn. No. Takže letíš vysoko a skáčeš, jo? Jo, jo, jo. Úplně ale kam to skočíš? Tady do toho jezerka. Do jezerka, ale počkej, a, jo, aha, a ty můžeš plavat? Jasné. Tak to je dobrý. To, a víš, když letíš strašně dlouho vysoko, no, tak to zkoušel to nejde, tak jasné. Pak jakoby narazíš někde do země. Ne. Co se stane? To bouchne nebo něco? Ne, nic se to nestane, asi... ono se ti otočí to letadlo, ono už to nestihne. Vidíš, už se otáčí, vidíš? Aha. Hlavou dolů. Tam. Aha. A to mi nedělá dobře vůbec. Není to příjemné, že? Dvakrát. O, Alka si vím, že bys to měl třeba na 3D brýle. To by ti bylo hodně špatně a, z toho. A už to skoč, ne, radši. Jo, teďka si asi na maximum svého, své té výšky, ne? Já nemám padák, vole, já nemám padák! Jak to, že ho nemáš? Já nevím, je to koko. Ne, ale bude to dlouhý pad. Jak řve? Možná, že stihnem, počkej. Do vody? Načítovat padák? Načítovat padák. Ale nevím, jestli to jde? Jo, jde, padák tam jde nějak. A já si myslím, že když lezeš do letadla, tak vždycky to... Padák! Hele, ale to je taky těžký docela čít. No, musíme ho nachystat, ukáž, který to je. Doleva, doprava, tady tohle ten. Doleva, doprava, LB, LT. Doleva, doprava, LB je co teda kurva tady? Zkus do vody, no tak LB. Voda by ho taky zabila podle mě. Doprava, doleva, LB, LT, RB, RB, RT, RT, prava, doprava, teda leva, leva, pravo. Doleva, doleva, doprava. To musíš stihnout, to musíš stihnout. Tak počkej, tak dej to blíž ke mně, jak to vidím, jo? Doleva, doprava, LB, LT, RB, RT, doleva, doleva, doprava, LB. Má? Nemá, nestihl jsi to! Tak ještě jednou. Nechci vidět, jak se rozplácne, no to taky nechci vidět. Nebo zkuste načitovat letadlo a nastoupit do něj za letu. No to taky docela dobrá. Co to jde? Jo, nevím. Podle mě jo? Akorát nevím, jestli ne, on to nepůjde, protože on padá, on no, nechci, tak ho nech sejmout, prostě třeba přežije. No tak třeba přežije ve vodě, no tak uvidíme, uděláme takový bůjk. Ale to bychom stihli ještě, to je vysoká cibli. No je, tak to jde znovu. No tak to zkus, tak já, počkej, takže... doleva, doprava. Já nevím, co to točky, LB je toto. Tímhle končím, jo. A RT je toto dvakrát. To je totiž a tak RB. Debilně pojmenované. Tak. Teďka, no já myslím, že můžem. Tak. Tak to je neuvěřitelné. A ještě kudlou v ruce, ty vole. Tyjo, číslo 5 žije.
Hoši, vy jste jinačí řízci, no, to jsme jinačí řízci. Ty vole, jak úplně zařval. Ale máme jednu hvězdu a jsme uprostřed, vole... Proč máš hvězdu? Protože si někde nesmíš být asi. Ne, já jsem určitě, že to letadlo spadlo někde. Mhm, tak pojď do vesničky tady, nebo co to je? Už tam plavu, doufám, že tady bude žralok v té vodě. No. To jsem se tak zesral, hej, když jsem jako zkoušel poprvé konec světa. A jel jsem tam prostě a najednou tě to vyhodí z té lodi, že? Ano. A objeví se tam ten šark, vole. Ano. Já všeobecně mám docela strach jako z ryb velkých, no. Jo? Mm-hmm. Já tež. Jako fakt hodně. Pro mě představa, že umřu ve vodě. Ty piče, ten ne... Je asi nejhorší. Je to, no. To bych radši jako toho zhořel. Jako představa, že mě zavře do kostky a napustí vodou. Ty. To je pro mě neuvěřitelná úplně. A to bys byl kouzelník, kdyby se ti tohle stalo. Já to říkal, jináčí říci, no letadlo spadlo někam na farmu, no, 4 mrtvé slepice, jste v dupě, To letadlo spadlo někam na farmu. Počkej, je ta loďka, tu je. Loďka je taky fajná, akorát, že z lodí se nikam nedostaneš pořádně, ne? A není tam vrtulník nebo něco takového jako zajímavé? Jako cheat? No, a nebo všechny zbraně udělej nějakou strašný mordor udělej. Ano, jsem z jižních Čech, ale v létě se na vás přijdu podívat, v Ostravě jsem ještě nebyl, snad bude vše OK a budete hrát. Tady v Českých Budějovicích divadlo ruší některé představení. Budějky. Hm. Budějky. Ale v Českých Budějovicích by chtěl žít každý, že jo? Já myslím, že jo. No. Když se jak tady pohodlně sedí ti lidi, ne úplně. Hele, dej si plnou palbu toho. Nesmrtelnost tady máš. Počkej, dej si nesmrtelnost a dej si všechny zbraně a udělej strašný poprask. Jo, jo. Počkej. Úplně sej mi ty... Nesmrtelnost. Nesmrtelnost a všechny zbraně. Ano. To je ale kombinace. Počkej, musíme dát všechny zbraně, musíme dát tak 5x. Ať máme hrozně moc nábojů. Jo, takhle, no tak to ale musíš namačkat. No jasné, to a to je jednoduché docela tohle. A co a tam jde i přece neomezeně nábojů. To je tento. Hmm. Tam jde i neomezeně nábojů? Určitě. Toto jsou všechny zbraně, tohleto. Jo. To vypadá jednoduše. To nechápu, proč je to jako right trigger? Asi jo. A tam je hodně lidí už, dívej. Na tom streamu, ne? Cože? Hodně lidí už. Jo, poměrně. Čau, Alberte! Dobře. My tady už streamujeme aktivně, už si povídáme s lidmi. Ukaž mi to, počkej teda. Dámy a pánové, přišel toto. Albert Čuba. Kde tady jsem já? IRT. IRT doleva, LB. Počkej, IRT doleva, LB. A? No já jsem blbě, LB je co? LB toto? Ty vole, co to je, pičo? Zdravíčko, pane Čuba. Záleží na tom, jak jsem se ráno zbyl. Kluci, a vaše ženy hrají také videohry? Moje ne. Moje taky ne. Moje kdy jsi hrála, Evička moje hrála? No moje žena hrála The Sims. Homam jsme hráli. Homam? Aha. Heroes of Might and Magic. Jo, tak to je, ty vogo. Co? A moje ženuška hrávala The Sims, ale potom už toho nechala. Čau. Čau. Zdravím pana Čubu. Láma tě zdraví. Jo. Jo, máme. Yeah. Give weapon. Ale my jedeme ten stream pěšky do Los Santos. To bychom taky mohli, přátelé, my chystáme. Albert totiž měl geniální nápad. Teda? Nesmrtelnost je tady toto nahoře, nesmrtelnost. Takže, nahoře. Toto. To už je širokou úhla, víš, to už je lepší. RB. To. Heroesko. Jo, invicto. Já zdravím Zamířova. Co to je ale? Zdraví Zamířova. Nesmrtelnost a všechny zbraně. Invisibility. Na 5 minut jenom. To je naprd. To je invisibility je. Jo, že nejsi vidět. Nevidíte. To nejde jezdit. Takže 5 minut. Tak ale teď musíš udělat. No to je super ta grafika. Jo. Pojď to si to úplně vypálit, úplně totálně, teďka můžeš normálně. Že co? Takže přátelé, máme nekonečno zbraní, nebo ne nekonečno zbraní ne, ale máme všechny zbraně a máme nesmrtelnost načítovanou, takže doufejme, že to bude všechno fungovat a že Ondra udělá pěknou paseku tady v Los Santos. Kde jsem já? On není v Los Santos. A kde je? On je v tom karavanovém městečku. On je v karavanovém městečku? Takzvaně u chudá. Takže vlastně u babiše. Pozbíráme nějaké drobáky. Pozbírej drobáky. Nemám vlašku. Chceš i Balgin? Já mám jenom spray do nosu, já už nemám tak jako všechno úplně. Tak já počkám na ladu. A mám ještě nespívá, to, že? Nespívá. Ne. A mám ještě ten, kdyby si chtěl, tak mám jako nějaké masičky na ruce. Jak jsem měl tu opuchlou hnusnou. Opuchlinu hnusnou? No. V Los Santos a momentálně je na lososování, aha. Invincibility je nepřemožitelnost, aha. Invisibility je neviditelnost a invincibility je nepřemožitelnost. To je si nepřemožitelný. Já to jsem říkal, ale. To je může někdo střílet. Chodit, vole, a třeba raketometem.
Ne, no, počkej. Ale oni ho teďka můžou... Ne. A ty můžeš sám, ale rukama je dobý, protože právě, on tě nezabijou. Ne. A nemůžou ho zabít, víš? On má cheat, rukama je. Raketomet. Tyjo, to je strašný. To je to máš načítované, takže vlastně teďka fakt jako to je trošku nuda, že? Že se nemůžeš vůbec skrýt. No ale už jenom 3 minutky. Raketomet. Pane Kozub, já mám paraleny, i balginy, i aulin, jestli chcete. Chci? On chce. Ale nevím, co to znamená, když řekneme chce. Jakože tady zazvoní zvonek a... Pohádky je konec. A pohádky je konec. Ale proč se nedíváš na ty vybuchy? Tak ty střelíš a jo. Ani to nevidíme. To nechápu. Taky vždycky se otočíš, říš, ano, výborně, a jak vyletěl, tyjo, ten se proletěl, chlap. Můžu říct creepy man, ani vědě, je tam. Sebio. Netrefí. A ne, musíš před něho. Počkej, až se zastaví. A tam kam letí hlavně musíš. Fajo. Teď. Dobře. To je daleko a já nemám auto, no je to daleko na to přivez Kozubový prášek. A co byste pro MC Kozuba neudělal? Wow, jak para, dívej. My tady četujeme. Na Twitchi, no. Ty vole, těch tu je jak myšiček, vole. Počkej, granát. Ale jestli je tu někdo z Ostravy, tak tam prosím doneste panu Kozubovi něco na hlavu. Ježiš, my ano. Máme na hlavu i balgy. Víte, co by stačilo na hlavu, třeba klobouk nebo něco aspoň dovést? Nechte na hlavě, to se mi líbí právě, ano. Jen nechte na hlavě. No tam hodně na té kamerce je tak jako hodně stropu, že? Tak chceš to sklopit, ale ať se nevypre. Počkej, to dám tak, jsi úplně rozcuchaný. Ty vole, Albič, ty jsi úplně rozcuchaná. Tak je to lepší. O něco. Kde jsem já? A kde jsem slyším, že? No tak, seš tam trošku. Tam vidíš právě, jak když mluvíš, tak vidíš, jako, v jaké intenzitě ti to jako bere. Aha. Tak to bys... tak to bys musel trošku jako řvát. To je... se do červeného. A červené nevadí tady v tomhle tom případě zrovna. Tyve, jak oni umírají kudáci na pobuky maličko. Obesko. Ty vole, proč to tak hovoří? Víš proč? Protože teďka je... To je také fajné, protože tady mám chat. Já jsem chtěl využít ten tablet. Jako nevidí, myslíš? Já myslím, že ty lidi si nezaslouží, aby viděli hru. Oni musí vidět nás. Jo tak, super. Takže teďka lidi vidí jenom nás. Kdyby něco chtěl pan Čuba, tak až ve středu. No jo, to je dobrá. Taková odpověď. Albert Čuba odpověděl, tak jo. Dejte mi i Baldin. No teda, Britárn se chlame. Albert převzal iniciativu a stream je teďka momentálně jeho. Jo, tohle je pecka. Hej, tam jak tam vraždím, hej! Konečně jdete vidět. To je cesta. 40 sekund. Ty cinkáš klíčemi a cinkal jsi v 89. Dobro, vem to auto a ujeď. Už? A kolik ti bylo v 89? Kolik ti bylo? V první třídě jsem byl. V první třídě v 89? To byl pozdrav teda, klíče no. Jo, spray do nosu, Olind. To je skrytá reklama, ty postřeji. On to udělal. Aspoň ta kamera nebude kýchat, to je dobře. Albert Čuba právě vystříkl na kameru. Teďka uvidíme, jestli se ta kamera neblokne, bo... Ona má vetchý kabel. Když se má vodní sloupec. Ona má hodně vetchý kabel, ta kamera. Ty vole. Vetchý kabel? Aha. Ondřej vetchý kabel. Já jsem ji přemlouval, aby se rozchodila třeba 4 minuty. Ó, už nejsme nesmrtelní a máme 5 drogy věc. Jsou ale na streamu zakázány. Co jsou? Že jsou drogy zakázány na streamu. Není jo, avšak Čubovi je 29, tady dopíše. Od pana Vetchého? Co od pana Vetchého? No Vetchý, že je ten Vetchý. Ten tvoj, ta kamera. Jo, ta moje kamera Vetchá, no? Ona je Vetchá. Já jsem zdrnul jak nic, kluci. Ty jsi zdrnul úplně nejvíc, ale to nikdo neviděl. Hlavně. To nikdo vůbec neviděl. Celou tu akci nikdo neviděl. Nikdo, vole. A já jsem to přežil, že? I se smrtelným... Ty vole, proč to jede tak na hovno? Říkám, ta kamera se vypre, ti říkám. Jo, to přední, aha. Ty se vypneš. Zatím máš jako mega štěstí, ten kabel drží. A, už se vypla. Počkej, tak to ti není ten... Že mají, ty takhle, to vole. Takhle, to myslíš? Zkusíme to se rozchodit. Máš hrozně mega jemný kabel. Mám to říct rozhodnout. Proč po mě střílí, když jsem už přemožitelný, jako? Ty vole, já bych chtěl tu stíhačku, vole. No. Tady to je hrozně omezené ty cheaty na tom Xboxu.
Na pláku jsem že načítal všechno. Kameru s notebooku a já teďka zkusím provozit. Ale dívej, ty jsi to nastavil tak dobře, že vás teďka lidi vidí. I s kombem? Co? I s kombem? I s kombem. Ale kam se zjistil, vole? Že... Spasák, jo. Že... Mám kytarové držení. Uh-huh. A že se mi tak nejlíp hraje. Jakože... Takže já hraju čtyřmi prsty. Uh-huh. To je dobré. Ale víš, co jsem zjistil? To nevím úplně. A to se projekt chci zeptat, víš? No. Nebo kluci. Aha. Basa zní jinak, no? Když na něj zahraju z hora palcem, no? Když na něj zahraju ze spoda no, jiný prostě. Mhm. Ano. To je schválně? Ano. Je to schválně, protože potom díky tomu třeba můžeš třeba i slepovat, že jo, nebo dělat jako slep se to jmenuje, jo? Oni ty, to? Oni ty, to takhle se dělá třeba slep, no, jo, že když... To chápu, to chápu. Ale když vybrnkávám, no, tak to je potom ale to třeba blbý, protože... že... No není to blbý. Protože z hora to hraje jako bum a tak ano. No. Střílí, no ale když se hraje všechno. Ale teď musíš dát něžně, musíš mít něžný dotyk na tu basu i ze spoda nahoru. Ty vole. A to ti udělá potom, co pěkného dnes hrajete na představení, hrajeme prosím tě. My hrajeme Tři tygry! Tři tygry, a ty jsi tam teďka vidět sám? Protože já jsem tam vidět sám! Jo, je tam kozub vzadu. Je tam kozub vzadu! Malinkatej kozubek. Ale to je to není kozum, to je prťouchle. Mm. Hej, Míšo, dívej, já nemám už ani jednu pneumatiku na tom autě. Cože? Ani fakt? Jednu. Si nepřezul. Ne? Nepřezul. Nepřezul, no. Takže dneska paříme tři tygráčky. Tvoje, to je co jak igráčci, ale... Tvoje umřeš. Myslíš? Hm. Tvoje tady zabora. Ty vole, no jako... Trošku to nejede to auto, vole. Já bych asi radši ani nevystupoval. Já nebudu vystupovat. Jako podle mě máš jako fakt na mále. Odjedu, no. Po pojedu, vole. To podle mě máš jako fest na mále, tohle to je a na tebe svítí do ta helikoptera, to je dobré. Jo, ty už máš 5 hvězdiček. Už dlouho právě. Ty máš 5? Jo, jo. Je, to jsem no, neviděl ještě. Šťouchni do mě, ať to můžu rozjet. Hele, ukradni nějaké jiné auto. Já bych rád, no ale... Tu máš, ty vole, tady ten bude rád. Ale to už ty já, na jednu ránu. Ale 5 hvězdiček, dobře s tou tak. Dlouho, no, táhl jsem to, ale tak mistr tady Čubis mi tam... Vzal hodně pozornosti. Já to neumím, já to nevím hrát. Ty fajn, že to streamuješ. No tak já to streamuju s váma. Tak počkej. Já si objednám sushi. Počkej, mám zkusit. Já si objednám sushi. Ale já nevím, jak je to ovládat. Já mám mobil. Jak na pléku. Akorát tady to máš blbě napsané. To je můj mobil. Baba, to je to hehe. Michal, já se nevím hrát. Já jsem naběhl do auta, jsem to... Tak počkej, takže na pléku jsem to hrál, ale jenom asi 10 minut, tak počkej. Počkat, já někam zaběhnu, hele. A co chceš, chceš nějaké čite? Nějaké co? Čite? Nějaké čite, já to zkusím bez čite. A kde jsi kupoval basečku? A já mám všechny ty zbraně. Muzikér. Mě zůstaly všechny zbraně, to je super. Jo, však jo. A jako skoupil. Co? Jakou skoupil. Od toho basisty amerického. Co se rozhodl, že bude vyrábět basy? Ondrašku, kontroluj chat, je tam něco nového v chatu? Aha. Je tam nějaká novinka chatovací? No Ondra bude kde? Fest? Nechceš Štěpane tady udělat nějaké to? Je! Já si tady vezmu hippiesácké autíčko. Jo, běž domů k sobě a zhůl se zbomu. Jej, dama, nefuj, ta paní dostala strašnou ránu. Toho no. Já jakož takový hodný člověk, já to nemůžu hrát. Ale to je strašně pomalé auto, s tím nezdrhnu. A můžu střílet z okýnka? Ne. Nemůžu? Pane Čuba, ale nevymlouvejte se na středu a dojděte někdy na to hraní k panu Sedloňovi. On vám tam zpromuje divadlo. Jo? Jo, to je pravda, že můj kanál má takový dosah, že dotáhnu na, jako do divadla miliony a miliony lidí. A pozor jo, panu Kozubovi dejte tabletku. Dejte Kozubovi tabletku, vypadá zmoženě. Je zmožený.
A Ondra Malý, to jsem já kdy budu na YouTube u Sedloně? Hm? No, pojď Ondrašku už. Ne, my to máme vymyšlené, protože my chceme dělat to, my chceme Guitar Hero hrát. Spolu. Guitar Hero, no, my to máme úplně vymyšlené. To je ta písnička. Guitar Hero. Tu, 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 tu. To je pěkná písnička. To je pěkná písnička. Pan Sedloň je machr na retro hry, takže GTA 1, 2 maximálně. Maximálně, přesně. Guitar Hero. Tu, tu. Ha, ale Britan jsem... píše, ha, už vím, kdo je ten vysoký týpek, pán, co jsem si ho minule spletl se synovcem od Čuby. To je bubeník, co? Guitar Hero! Aha, tak jsem nedohnal ten vlak nakonec. Já jsem ho chtěl dohnat. On nedohnal vlak! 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 Zabij to prase! On nedohnal vlak! On nedohnal vlak! Hej, hej! On nedohnal vlak. Tam bylo kolo, Mišo. On, kde? Vlace. On. Na zemi byla BMXka, určitě to tak tu beru, tu beru úplně nejvíc, kde je? Na zemi byla BMX, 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 ale nemá kolo. Na zemi byla BMX, na zemi byla... A pan Kozub? Tam bude za 100 000 odběratelů, co? Jo, no já chci, dejte mi i balgin. Dejte mu i balgin, šalalala. Dejte mu i balgin, šalalalala. Dejte mu i balgin, šalalala. Dejte mu i balgin, šalalalala. Dejte mu i balgin. Další otázka je, aha. A budete někdy v budoucí streamovat i Red Dead Redemption 2? Red Dead Redemption! Já už mám v Redku udělanou hospodu, takže se tam půjdem s Kalitkem. Dobře, ale mě nebaví tady na tomto místě, já si hodím granát pod sebe nebo něco. A kdo zná, přiznejte se, sraby, kdo zná Medieval Dynasty? To Medieval. No Medieval Dynasty. Boban píše, že konečně je mezi normálníma lidma, no. No, jasné. Já hraju Medieval Dynasty. A Assassin's Creed. Assassin's Creed hraješ? A který? Viking. Tyjo, ty máš ty Vikingy, a je to dobré? Já si to váhalo... Co to je dlouhé jak cip, ty vole, já už to hraju tisíc let. No ty už to hraješ tak třeba půl roku. To je úplně neuvěřitelné dlouhé. Když udělí tady nějaký skandál. Já se snažím, já si třeba chci sudat kaloty. Když budeš běhat v poušti, tak nestropíš skandál. Ale já hledám nějaké místo, kde jezdí auta aspoň. Pojďme hrát variantu... Jestli panu Kozuba bolí hlava, tak po tomhle teatru. Pojďme hrát variantu. Jakou variantu? Pane Bubeníku. Pěšky do Los Santos. Tak jo, chceš si to umout? Jo, to je Britam zase. Dáme variantu. Čus. Ne, to máš pěknou kartu. Ty jo, jak by byl to okno, proč ho vybíjel? Proč ho vybíjel? Ha! Proč ho vybíjel? Ha! Proč ho vybíjel? Proč ho vybíjel? Proč to auto vybíjel? Proč ho vybíjel? Proč to auto vybíjel? Proč ho vybíjel? Proč ho vybíjel? Proč ho vybíjel? Vybíjel? Proč ho vybíjel? Vybíjel? Proč ho vybíjel? Vybíjel ho proč? Já ho sejmu, dívej, hele! On ho sejme, dívej, hele! On ho sejme, dívej, hele! Ten to asi nepřežil, že moc? On to nepřežil. Přežil. On to nepřežil. On to přežil. Co ti ho Kenny nedal? Jak to mohl přežít, jo? Co? Říkám, že... Se omlouval, že jsi mě spletl se synovcem od... Hlučného pána. Od hlučného pána. Nás nezajímají tvoje problémy! Nezajímají tvoje problémy! Máš problém? Tak ho vyřeš! Kam zajedem teď? Vlevo, prudce! Prudce? Už to minul. Jej, přijel jsem to! Přejel to. Nejlepší český řidič. Já si myslím, že musím jít hrát, Mišo. Jako na getko, ale dejte někomu jinému, nemůžu si zahrát. Aby to někdo uměl hrát, že? Štěpáne, zahraj si? Chcete hrát? Hraje Albert. Alberte, jdeš pěšky do Los Santos? Dude! Ano. Tak pojď, Alberte. Albert má totiž úplně nejlepší taktiku, jak hrát GTAčko. Přesně tak. Jmenuje se to speciál... Dostat vynadané od pana Čuby, to je špatný sen, kecám. Dostat sodu od pana Poláka, to je sen. To je, no to je pravda. Ano, právě začíná nejlepší stream všech dob. Jmenuje se Pěšky do Los Santos. Přátelé, jdeme pěšky do Los Santos. A mění se to já dokonce udělám, cedulku tady. Počkej, jsem si padl na mapu, vole. Já kolik mám sledujících? 3? A z toho jeden je Britam, jo? 3? Kdete? To, on to byl včera jako jediný se mnou se díval na ten stream. Ne, ale jakože kde to je napsané, že kolik tam je? Já tady je. Los Santos. Jo, tady to nevidím. Běž do divadla. Takže musíme jít.
Ale on to na jich. Míša to tam vidí. To znamená... Aspoň dva určitě. Tam. GTA 5 divadla Mír. Zdravím vás, přátelé. Původní zdravím tě, příteli. Původní mafii určitě hrál. Tady. Původní mafii jsem hrál, ano. Takže jdeme přišel pěšky Robinek. Do Los Santos. Přišel Robinek. A právě se nacházíme severně od Los Santos. Severně od Los Santos? Ano, čeká nás... Pane se to na YouTube před lety frčeli videa, 10 hodin chodím pěšky hrou. A bylo tam i GTA, mám dojem. I na... RDR 2. Nás nezajímají tvoje problémy! Britárne! Vrtiku, dělej tam nějaký bord. Ne, to se jmenuje pěšky do Los Santos. To je nuda. Ne, není, musíš si počkat na výklad. Kološ ten ovláš na stůl? Tady jsme nacházíme na... Tady krásně můžeme vidět, jak dopadá špatná ekologie na... Pane Robine, zdravíčko. Na Envinon. Zdravím vás, jak je ta... koho mám... Britárna, zdravíš. Britárne, dobrý den. Ale dějte, jak je ta půda rozpraskaná. To je prostě špatné nakládání s vodou. A to se mi líbí, že tvůrci GTA i tyto ekologické problémy otvírají, jo? Nebojí se toho a vlastně jakoby zabrouzdávají do těchto páčivých témat. Dost podobně vypadá moje celulitida na prdeli. Ano, a ještě to, a to je taky zvláštní, že to rozebírá Černoch. Můžu se na chvilku počít ten ovladač, já budu chodit, opravdu. Dobře. Dašenka, Kudlanka, hezký večer. Robine. Za těmi modrý, zelenými písmeny. Těmi zelenými písmeny. Musíš přejít přes to pohoří. Pane Albert, tak jo. Pane Albert, právě mě ta čočka od vás dojala, ale po druhé, už je to trapné! I kdyby byla... Tvoje mama je trapná! To včera bylo téma. Za všech to může tvoje mama. Nás nezajímají ekologické problémy. Co lžeš? Ty v tom žiješ v tom světě. Jak ti nezajímají? To je Boban, jiný ten zkus, to je Boban. Hej Boban! Jebe ti? Znáš hru pleskání šulinama o stůl? Ty vole, hej. Čuba si v hajzlu, vole. Britan ti píše, ne, není, to odvoláš Čuba. Odvoláš Čuba, no, tak teďka... Ty mi budeš říkat, třeba budu odvolávat? Ty? Tam někde, vole. Mně budeš říkat, co já budu odvolávat? Ty odvoláš, ses posral v kině, ne? Odvoláš divadlo Mír? Řveš do kamery, Bertiku. Mě nezajímá i tvoje problémy, Robine. Ty vole... Já se dívám z očí do očí tomu člověku. Já vím, že mikrofon je tady. Prosím vás, pane Čuba, mohl byste to odvolat? To je aspoň hezký tón. A já nevím, co odvolat. On to četl totiž mikro, já to zkusím jinak. Hej, pane Čuba, mohl byste to odvolat? Ale co? No to jsem mu řekl, že to je jeho problém. Řekl, že něco strašného si řekl. No počkej, ale... nemůžu jet ani jako tím vozem. Že... Ne, jmenuje se to pěšky. Že moje mamička je trapná. Aha, co? Že je moje mamička trapná. Odvolej to s tou mamou. Odvolej babu. Tvoje mama to odvolá. Nechodil. Jste tvrdil. Tak měl jsem kdysi pár sledujících na Twitchi. Myslím si, že tímto momentem... Od té doby, co jsme začali všechny hejtovat. Tak je to. Tam nikdo nechodí. Bychom potřebovali francouzský klíč nebo tak něco, abychom to připojili na ten jistý. Prostě můžeme se jenom dívat. Ale třeba ho omělat, gafu, jo? No. A třeba ho... Najděte nebá... gafu někdo. Jenom to přigafuje, mám to ne. Tady asi ne. Nebo to opřiju. Pane Albert, je jinej influencer. Počkat, dámy a pánové, tady co? Máme koleje a musíme se podívat na první pan Albert je jinak i na druhou influencer. Stranu. Spíš, já influencuju. Ty jsi influencer, hej. Ne, ty jsi inflacer, ne? Jo, zítra budeme to, streamovat že... naši deskovou hru Pleskání šulinama o stůl. Desková hra! Akorát se tam nehází kostkou. Čus! Čau, Ondro. Ondro, proč jsi něco legendárního do na Twitch? Nebuďte tak agresivní. Nebuďte tak agresivní, Alberte. Ty vole, ty to úplně rozjebáváš celou tu společnost, tyhle. Já si budu agresivní, kdy budu chtít! Ty třeba rád, že jsem tak dneska volná půl šest, abyste mohl mít zkoušku s kapelou. No, my jsme byli taky. Jo, já jdu ven. Jsme byli v pěti. A hrajete GTAčku. Jo, jasné. Dobré, dobré, já se dáme. Naše zkouška, my se letíme tady z GTAčku. Pohodě. Takže máme Martina Pančoku za peš. Já potřebuju baterky. Jo. Domů. Nemáme Pančoku, tak co bez Pančoky, že? Já vám zahraju, kluci. Pojď nám zahrát. Ty nám zahraješ? Jo. Robinku, prosím tě, bav společnost, budeme hrát. Já jdu pěšky do Los Santos, takže... A na co budeš hrát, jako na klavír? Na bici jde, tam nejde. Na bici jde. Ty tam nejdeš. Ne, tak na co? Tak na co? Dobře, já tady budu udržovat společnost. Albert, tak... dobře, hlavně klid a dýchat, tak tady naštěstí Albert už není, aby mohl dýchat. Pane Robin, co teda hrajete za videohry se svou paní? Heroesy 3. Heroesy 3 hraje se svou paní.
Můžu se podívat jenom na mapu, jako jak jsme ve skutečnosti daleko. Zkus se podívat, prosím tě. Podle mě to je tak daleko, že to nedodejš prostě normálně pěšky jako ani do začátku představení. To i pan Albert říkal, že hrál se svou paní před lety. Dejte mu studený obklad. A to není zase tak daleko jako. Kde je Los Santos? To ještě stihneš do. To možná do jako do začátku představení, možná jo. Bych to stihl, no. Jako pěšky do Los Santos. Dejte mu studený obklad. Komu? Albertovi. Proč? Už byl takový agresivní. Zkuste si k tomu, dámy a pánové, vytvořit příběh, jo? Třeba tenhle ten černý pán, černý civilista, občan, se třeba strašně moc jako ožral na své 19. narozeniny, nebo rozlužce se svobodou. Objevil se tady zjevně v Káhiře, nebo... Že se prostě v podstatě probral úplně po té spářce nikde jinde, než vůbec se měl probrat. A teďka ho hrozně moc bolí hlava, žhne na něho sluníčko. Nemá sebou ani kapku pití. Ani kapku vody. Má tady sice arzenál, že by s tím dokázal ozbrojit... nejednu armádu. Nejednu armádu, ale je mu to úplně k prdu, protože se snaží dostat do Los Santos. Ano, a nemá ani doušek vody. Místní mu nechtějí pomoct kvůli jeho barvě pleti. Prosím tě, je tady dotaz. A není to zostuzení Afroameričanů, že musí přes savanu jako nějaký plantážník? No tak to je spíš zostuzení toho, že se ožral, pane... Přesně se tak, Britárne. Pane a Britárne. Hlavně je to spíš jako dokumentární takhle film. Je to je náhled jako dokumentární. Přesně tak. Když to vezmete jako dokument, tak je to vlastně naprosto v pořádku. My vlastně nemůžeme za to, že jsme v tom GTAčku vůbec neprošli do té chvíle, že jsme si neodemkli další postavy bílé pleti, ale tohle se klidně může stát třeba Trevorovi nebo tomu třetímu týpkovi. Přesně tak. Michael. To není jenom Michaelovi, přesně. A konec konců se to může stát i nám? Ano. Jako zase nalijeme si čistého vína. Je pravda, že jsem se nikdy neožral takovým způsobem, že jsem se ocitl v nějaké nevadské poušti. Ale já jsem třeba slyšel historku, to se stalo prý v divadle Loutek. Co? Že prý jalo divadle Loutek na zájezd někam. No. A ti borci, co vezli kulisy. No. Tak měli jo, velké auto a na nějakých kotěhlukách našli tyho ožralého týpka s kolem v Pangeitu. No. Tak ho nabrali i s tím kolem do toho auta. Ano. Odvezli ho asi 50 km jinam a tam ho zase vyložili. A ten člověk tak, ale... měl velké štěstí. Jo, měl velké štěstí, no. A ten člověk se potom musel chudák probrat s tím kolem někde v Pangeitu o 50 km jinde. A být úplně mimo. A být úplně mimo a říkat, jo, kam jsem to dojel. Teďka mě málem přejel. Ano, málem ho zajeli, přesně. A to bych normálně, ale dámy a pánové, bral jako útok na rasu, jako na černou. Jo, na řasu. Na řasu, no. Počkej, jsi říkal opilé v reálu. Jak daleko si nejdál došel opilý? Opilý nejdál v reálu? Že nevím, jak nám se to povedlo, my jsme se jedno tak střískali s kamarádem v Ostravě a došli jsme do Hlučína pěšky. Do Hlučína? Z Ostravy. To máš nějakých pěkných 15, ne? No. Ne, spíš tak jako z Poruby, takže... Jo, tak to máš tam propojený, to je tam propojený. Ale jako... Ale i tak je to dost. Já jsem takhle jednou šel jenom asi z centra do Poruby, což taky není úplně nejkratší, ale... A to jsem šel jenom jako kousek za Svinov. A nebyl jsem úplně na plech teda, to bych asi nedošel. Poruba je drsná, no, Poruba má... Poruba je hodně drsná. No, dva domy a 5 obyvatel, ale je drsná. Ne, Poruba je docela... Tak Poruba je Havířov, že jo? Tak to je to samé, to je podle stejného plánu. On to jako Havířov a Poruba jsou stejně postavené. Zkuste to vnímat jako takovou meditační cestu. A ten chodník na Svinově, no? Chodník na Svinově, to je hit paráda. Tam chodím každý den a opřímně mě z toho bolí hlava, pokaždé. Z toho chodníku, že? Bez prdele. On je taky úplně, to je optický klam. Na škole jsme se o tom bavili, protože ten to postavil a naplánoval strašně respektovaný architekt. Ale, fakt? Ale za to dostal čočku jak si. No tak já věřím, no. Ještě, že jste nedošli do Polanky, no to bylo blbý, do Polanky. Myslíš ten chodník, který je u Svinova? Ten zebrovaný, no. Jo, ten je strašný. A ono jako nejenom opticky, že to prostě, jako že tě z toho bolí hlava, když se to dívá. Ano. Ale zároveň to jako opticky dělá tu cestu delší, protože jsou tak... Jo, aha. Takže celkově, zajímavé. To byla čočka jak Svinova. Fakt, proto mi ta Poruba neva, no přesně tak. A viděli jste někdo to kivadlo v Havířově, případně nemluvil o něm mě... Hele, byla možná o tom mluvila, je to možné, ale to kivadlo třeba já jsem ho viděl 100krát a z těch 100 pokusů, co jsem ho viděl, se houpalo jenom jednou. Nevím, čím to je, že to kivadlo prostě stojí. Já pořád. To taky nechápu. Furt to kivadlo stojí. Ale nechápu, proč se to jmenuje kivadlo, když to stojí, že to se vůbec nekýve. Prostě to já jsem třeba donedávno nechápal, jak kivadlo vůbec funguje. Myslím, že to kýve samo, ale to musíš jako... Tomu musíš trošku dávat impuls nějaký, no, aby se to vydrželo houpat pořád. No, ono se nehoupe. No právě nehoupe, já jsem ho viděl houpat jenom jednou. A to možná houpal nějaký borec někde třeba.
Pokud slyšíte hudbu, tak je to... Ale Albert jede? Mám tady takové... Albert Čuba s Odromanym. Mám tady takové menší pokušení ukrást třeba tenhle ten... Vem karaván, obytňáček. A můžeš jít do té obytné části? Ale šéf mi řekl, že musí mít pěšky, tak do pěšky. No. Ale to neví. No, teďka hraje na bicí no. Asi. Hraje na bicí, ale tahle ta buginka vypadá krásně. Ale je zhořela, podle mě ta vybouchla, ne? Je vybouchla. Ne, není vybouchla. Ta je vybouchla. Není vybouchla. Ta nemá motor. Zmáčknu má? Y. Aha. Tak, dámy a pánové, a teďka o tom... Takový klidný bez pana Čuby, no je, že? A teďka nebudeme vůbec nikomu, nic nebudeme Bertíkovi říkat. Trošku se přiblížíme, ano. Trošku se přiblížíme do Los Santos. A co tam máme? A nejhorší je, že to tam rezne a nejde to odstranit. Ten tvůrce má někde v lejstrech, že to nikdo nemůže odstranit z toho náměstí. Fakt? Aha, že to kivadlo tam rezne. Zajímavé, zajímavé. To je jako, já bych se vrátil k tomu panu Čubovi. To máte vidět, jsem tam ve střižni, když tam je Maxík a Albert. Tak je to divoké. To je zoo. Tak když je tam Albert Čuba a Max Čuba, tak to věřím, že to je Čubov najednou. To je Čubov. To je najednou Čubov. Čuba kabara. Čuba kadabra? Jak to se říká? Čuba kadabra? Max, to je ten synovec, no? Jo, to je on. Já jsem hezčí než on, tak jako trošku mi to urazilo, že jste si mě s ním spletl, ale... A seš vidět vůbec? Nevím, doufám, že ne. Ty seš tu, počkej. Ne, možná včíš. Já jsem, že jsem za mikrofonem. Já se omlouvám. V pohodě. Takže děcka, ty brďo. Máte pančů, kluci? On přijde později, protože má nějaký koncert předtím, víš? Pane Bubeník, mě to fakt mrzí. Tam ta webka to ukazovala divně. No jako, co do našich takové jo, webky. No ta webka byla špatná, tahle ta je trošku lepší. A na mou obranu neměl jste kalhoty, to mě zmátlo. A jo, tak to chápu. Když člověk nemá kalhoty... No, právě tak... jako byste měl poznat. No tak pravda, že když má Maxík sudané kalhoty, tak má většinou tango slipy na sobě. Jo, já jsem si uvědomil, že jsem hrozně dlouho nehrál hru, kde bych jenom tak normálně jel autem. Jen tak si jako projel, že? A je to příjemné docela. A je takové... A ty docela relaxuješ, se mi zdá, jak ne? Říká, meditativní. Euro Truck Simulator třeba, nebo tady, to jsou dobré hry. Jo, jsou, já to mám rád. A já miluju závodní hru Flat Out. Flat, no tak jako... To není úplně a jako povrat, ale je to meditativní. Příjemné. Je to příjemné, ale. A miluju to hrát s volantem. A nejlepší, když to hraje Robin Ferro, ten to má úplně nejvíc. Jo, a to má v malíku, absolutně. Jo, Forza teďka frčí, akorát ta Forza je hodně podobná, nebo mě ta Forza připadá zase jako, že to je hodně arkádové, no já mám rád takové ty realističtější závodní hry, třeba jako ta Assetto Corsa. Ale na arkádu je to pořád více jako realistické, než třeba, nevím, jako to Detrally a takové jo, věci. Jo. Což mě třeba baví více, jo, nebo Trackmanie. Trackmanie je super. Jo. Mě to vždycky bavilo tvořit ty trasy. Mě taky. A potom porážit sám sebe. Jsem se na YouTube díval vždycky, že v Trackmanii dělají trasy. Které třeba letíš 3 hodiny prostě vzduchem a tak? To taky, ale hlavně, že dělají trasy, které jsou nastavené tak, že ty nesmíš nic zmáčknout. Jenom dopředu. A přesto se dostaneš do finishu. Fakt? No, že to je jako takové, jako oni to třeba jako šílené úplně. Jo, to je dobré. A to je dobré umčo, ale. Jinak Flat Out 3, robil někdo jiný a skonil to. To máš pravdu, to je hodně špatné. Má to špatné hodnocení, ale 4 dělal zase někdo jiný a to už bylo lepší, ale na dvojku to nemá. Souhlasím s tím, dvojka byla nejlepší Flat Out. 4 mám doma, trojka byla úplně špatná a 4 je taková prostě normální, no. Čau, Marťo. Čau, Martine. Máš mě rád? Stydíš se za mě? Pozor, jde to ven? Stydíš se mnou hrát? Tak mě označ, ty vole, ne, na Instagramu. Ale víš co, pičaty tam, už tak jedeme. Jedeme, samozřejmě. Ty tam máš ten svůj pičaty nějaký. Já, žádný vole, já jsem to kvůli tobě, já jsem si to změnil na svoje jméno, takže kdyby si napsal moje jméno, tak mi to najde. Zkus to. Vole, kvůli tobě jsem si to změnil na Martin, potržíko Spetik. A ty jsi byl jak Martin Martas? Ne, já jsem tam měl vole svůj přezdívku. Spetik Martin Martas? Jakou jsi měl přezdívku? Hack cizí. No tak je. A počkej, a já si to změnil, ty vole. A máš tu přezdívku stejnou? A máš stejnou přezdívku i někde jinde? No tak na Twitchi mám Hack cizí. Dámy a pánové, dostali jsme se pěšky do Los Santos. To bys chtěl, co vole. Pan Bubeník je Martin, aha, ano, pan Bubeník je Martin Špetík, prosím pěkně. Velice. Ježíš, ty jo, teďka si ho sejmul, ale ošklivě úplně. To jsem ale nechtěl. Ty jsi mu zlomil páteř. Počkej, a to jsi šel pěšky, ty vole. No. Já mu pomůžu. Aha, tak to Hexen Schluss je pan teď Martin Bubeník. Teď jsem mu pomohl. Hexen Schluss? To je Hexen Schluss. Děkuji. Hexen Schluss? To je Hexen Schluss. Já laboruj dál.
Já jsem nechtěl. To jsem taky nechtěl. Ty začínáš dělat, teď vyvoláváš konflikt. To jsem ale fakt nechtěl. Robinek začíná vyvolávat konflikty, to znamená, že za chvíli asi uvidíme docela zábavnou pasáž. No protože jsme se dostali do Los Santos, tak prostě... To už je Los Santos? To už je Los Santos, my už jsme se tam dostali pěšky samozřejmě. No tak to bylo hodně pěšky. Vůbec jsme nepoužili buginu nějakou pouštní. Bugi, bugi. Je tam páteř nějaké paní. To má paní? Tak o to je to smutnější. Tak jako je to jedničky a nuly, nevím. Jo, takhle. Tak je to už tam začínám méně litovat, že jedniček a nul. Já bych se chtěl někam schovat. Ale já se zeptám Google, co to je Hexenschluss. Třeba tady. Zeptej se. Pane Robin, vy jste boural jako Arnold Schwarzenegger na to slovo bacha, to je n-word, jasné? Na nečíst, na Twitchi samostatně. Jo, takhle, aha. Jasně, rozumím. Robina... Město dráždí. Ano, Robina město dráždí, aby dělal neplechu, přesně tak. Robin už nechce klídek. Robin už nechce klídek. Tak taky, že jsme ve Vítkovicích a tady prostě člověk klídek nemá. Nevím, co je Hexenschluss, píše Britarn. Dívám se... Ty víš, Štěpane, co je Hexenschluss? Hexenschluss je problém se zádama. Jo? Jako vím, co je Hexen jako hra, jako. Ne, Hexenschluss je ještě... Ještě jako když ti vycelí záda? No. Že máš Hexenschluss? Jako, Hexenschluss. Jako sice mám přes 2 metry, ale moje záda jsou v pohodě. Hexenschluss je... Jo, Hexenschluss. No. Hexenschluss jsou plotinky v Weissbuch. Aha. Tak ty jsi to napsal, ne já? Bolest v oblasti bederní páteře ústřel. Aha, ústřel, fakt? Můžete, tak Štěpán Kozub, kdybyste něco nevěděli, máme tady poradnu Štěpána Kozuba. Jakoukoliv chorobu. Můžete mi prosím říct, jak se mám skrýt třeba za tím sloupem? Takhle. Jako to nejde jako... Když míříš podle mě, tak si to skrýt. Ale musíš něco zmáčknout, ne? Ne, jak míříš, ne? A odeš k tomu. Prdele, já umřu! Neumřeš. Umřu. Vem si auto a ujeď. Já už mám... Motorku. Ty vole, já už mám 3, že? Hele, tam je motorka, Robert. Já to napsal špatně. Nenapsal. Co ty drakonický, se tě ptají. Drakonický? Jako něco, je to něco... Jeď. O, ne. Jeď. O, ne, jeď. Měl si na kole to zkusit. Tak. Unikáme policii. Ty vole, ne! O, ty vole, jsem měl cestu. Děcka, já se omlouvám, musím zasnívat teda sekáče asi. Nemusíš nic. Nemusím nic? Ne, jsem na to. Jsme to už hráli, že? 100krát. Jo. To je dobré. Jsme počítali s tím, že dneska nebude zkouška. Ne. To je neuvěřitelné, jsi tam vidět. To je fakt široké, tyjo. Tam? Na té obrazovce? Webka se hryzla. Pan Robin přehrušili pana Štěpu. Pan Robin přehrušil pana Štěpu? Ano. A co je to tančení? Tanec nebo ježdění tankem? No ano, ježdění tankem. Ne, to je tam tanec. To je tanec? Uh-huh. Ale já jsem myslel, že to je ježdění tankem. Tančení? No. Tančení, podle mě to slovo neexistuje. Jo, takhle obecně jako, že to nenajdeš jako třeba ve slovníku z posilé češtiny. Lze tankovat? Lze nikoho natankovat? Vlastně tankování, ta čeština je úžasná, že to vlastně může znamenat fakt jako zase milion věcí, že? Natankovat někomu. Natankovat někomu, přesně. Už mi to tankuje. Už mi to tankuje, přesně. Au, ne, a přímo do policajtu. Ne, to si fakt vychytal blbě, on tě trefí, ty, on tě trefí do hlavy, ale je po tobě. No, Robčo. Podívej se. Co? To jsem v životě neviděl. Jsem ti říkal, že mi stačí. Ale toho, ty prase. Ale jako viděl jsi to? To je to moje mokré, kdyby to položil do dnezu. Já jsem ti říkal, že to... To, ale že, to máš že když vzadu, si umývám, že když rukavice si rukavice má, že když si umývám ruce, tak ty stačí do bydlo. Tak mi stačí jenom mydelko. Jo. Ne, to už není můj pot. Ježíš Maria, to je. To by bylo, to je asi sníh roztečený. Roztečený sníh. Máme či zkoušku. Zkoušku máme 31. ledna. A už potom otevřel text? Ale potom vy tam zkoušíte furt, jak urvaní tam zkoušíte. Už si otevřel text? Já taky jsem to neudělal, já se strašně bojím. Vy máte tak týden jako na to zkoušení. Já jsem si říkal, že to udělám už dneska, ale neudělal jsem to, neodvážil jsem. No přes 2 roky to dost. A máš záznam toho představení? Pan Kozub je dobrej, co je to pletichařit, se ptají. Pletichařit je jako šmelit, nebo pletichář, jako dělat špatný obchod. Jo, tebe si vezmu na čiště. Pane Kozub, je vám líp? Vzal jste si tabletku? Já jsem si hýbal 400 a suši.
A suší tě? Doufám, že to se nevyruší za ne. No, tak bude mi líp. Že jsi příchodící slovník, Štěpáne. Co je to pikador? Pikador? Tady bych trošičku už jako nevěděl možná. Pikador. Pikador. Co je podle tebe pikador? Pikador. Vím, co je pikao. To je nějaký myšenec Pikachu a nějakou jinou Pokémon. Ty jste mě dostali, no to nevím. Pikador taky nevím, člověče. Tak víš, co to je? Z Plzně pikador. Párek v rohlíku je pikador, prý. Pika. Pikador je párek ne, v rohlíku? Ne, pikador je máš píku, ale píka je takové oštěp nevím, a pikador je ten, pikador, co to, nevím. Jako ten člověk s tím. Oštěpář jako? No, s píkou, no, s oštěpem. No a počkejte, cmunda, co je cmunda? Cmunda je bramborový placek, ale dělaný bez oleje, jenom na sucho, na troubě. Jídlo, bramborák, ano, přesně. Zápasník z bíky vyzbrojený kopím, tak. Aha, pikador, takže byl blízko. To je jako toreador. Toreador, ale s kopím. Ale já mám pocit, že se takhle jmenuje nějaký salám. Jsem pikador? No v Plzni je to párek v rohlíku, pikador. Aha. A jsou tady vedle vstupní dveře, kde koupíš píko. Ty jsi v Plzni? Mě se líbí, jak vždycky uděláš ten obličej jako by nic. Vždycky říkáš jako hefta. A pak se otočíš a necháš to vyznít, víš, jako to se mi... To už je takový zozvyk trošičku. Je, on... Že to třeba... Ty se jako moc nevzrušují. Kdo ví? A galoše, víte? Galoše jsou, ano. Galoše jsou boty, které se dávají na boty. A na jihu Čech taky evidentně, ano. Galoše pro kámoše. Se mi líbí tady ten kvíslo. Jo, to mi taky baví, píšte dál. A přitom to je jenom jeden člověk, dva. Dva. Bobán a Brit, kde je Bobán? Bobán. Je čoprtík z Českých Budějovic. Tam jsou jenom dva lidi, co se je na nás dívají? Ne, to je tam více. Bylo nás 6 před chvilkou, tak nevím. Co je krumple? Krumple jsou brambory. 9 lidí. No. 9 lidí. 9 lidí, no tak to je krásné. Krumple jsou brambory, v nějakém nářečí. Krumple jsou brambory? Myslím, že jo. Jsou krumple brambory? Čeština je jediný jazyk, ve kterém máš pro jednu věc, tak 10 slov. Já zavedám třeba krumlov. Ano, brambory. Dášenka Kudlanka řekla, že krumple jsou brambory. Dášenka Kudlanka. A vy třeba víte, co jsou, třeba vy co nejste z Ostravy, tak třeba, co jsou štrample? Štrample, no. Počkej, to je a nebo, snad, nebo to je snad, co... spisovné, ne? Ne, vůbec. Ne. A nebo kramlík, víte, co je kramlík? Jo, to je super. A nebo třeba, co jsou... Rožnout. Rožnout, ano, rožnout, to je jasné. Nebo mražák. Nebo šufánek. Boba neví? Nevíš teda, co jsou štrample, nebo co je kramlík? Myslím, že obojí. Asi obojí. No tak štrample jsou punčocháče. Ano. A kramlík je Boba kolík. Kolík na prádlo. Špajska je taky dobré slovo, ano, špajska. Což je štěpy? Majtky. Majtky, no jasné, majtky, víte co? A nebo... Mě třeba zaujalo slovo, a to teda není ostravština, to někdo mi řekl, to je hůčka. Hůčka čepka. No, a to jsem třeba taky nevěděl. Gačky, jasné. Já mám rád štekr. Štekr, no jasné. Jo, jasné. Čepice, štekr. A já mám rád ještě to, Jiremane, jak se to říká. No, musím si vzpomenout, vidíte to. Tu-tu-pa. Mě zajímá, jak moc ta hudba jde slyšet. Nebo třeba takový tepich. Tepich? Tak ten, který viděl Big Lebowského, ví, co je tepik, ne? No to je pravda. Moc. Byli ta hudba neslyšet moc. Neslyšet moc? To je německy. No tak tady v Ostravě, že jo, je spousta výrazů německých. Koberec. Přesně tak. A víte, co je futrovat se? No tak člověk se napapá, když se futruje. A futra je něco, s čím se potkávám hlavou. Ano, ty se potkáváš s hlavou, protože máš 2,20 m. To ne, ale dobře. Šorna, tyjo, dětka, co je šorna? Tyvo, to nevím. Šorna, to jste nás asi dostali, dětka. Šorna. Skřínka? Šorna. Jako šuplík třeba. No. Jo, vidíš, ta šuplík je taky šuplík. No, šorna. Hrablo na sníh. Co to je? Hrablo na sníh ještě. Hrablo na sníh. Šorna je hrablo na sníh. Tak to je ta šorna asi hrablo na sníh, ne? A sůl drogová? Ano, to je taková ta sůl z Polska, která se vozí, aby nekluzala vozovka.
Sudrogová. A to bych si nesl třeba steak. I když... Proč ne, zase ta sůl nemusí být zase tak špatná třeba. Ty nemáš hlad? To měníš... Aaaa! Je Mini Cooper. Mini Cooper si vem, jasně. Ne, Lamborghini. A co Cimprlich? Štěpáne, na to otázky Cimprlich. Když je někdo Cimprlich, nebuďte takový Cimprlich. Jako když někdo je Cimprlich. Když je někdo Cimprlich. Takže jako malinký, ne? Ne, to je jako, že je takový jako, že... Pořádku milovný, no. Že chce mít všechno jako srovnaný. Až přehnaně. A co je hrča? Hrča je výmol. Hrča, ano, to je boule. Boule. Příliš jemný, choulostivý, rozmazený, upejpavý, nedutklivý je cimprlik, přesně. Aha, to jsme... Ano. To jsi ty, ty jsi cimprlik. Děkuji. Taky vám říkala maminka, že když se vám objeví takzvaná hrča, tak si máte vzít studenou lžičku a přimáčknout si to zpátky? Žehličkou. Žehličkou? Žehličkou se mačkali boule. Jsem neslyšel ani jedno. Studenou, ne? Předpokládám. Jo, tak samozřejmě, že studenou. Hapina. Nevím. Tak flanďák je samozřejmě ten, to je ne hrobník, ale ten flanďák je kněz, co dělá pohřby, že jo? Flanďák u pohřbu, ne? Aha. Kněz, co dělá pohřby a hapina nevím, ty jo. Hapina nevím. No flanďák je prostě kněz. Nemusí být u pohřbu jenom. A co má být ten pohřební? No flanďák. Flanďák je kněz prostě, ne? Já nevím, já jsem nikdy neumím. To je černoprdelník. A hapina, co je hapina? Hapina... Já znamenám hit It's Binu. Hapina, hard day's night. A není hapina jako když někdo jako hodně šťastný, že je hapina? Jakože je happy? U nás se tak říká kolu skládačce. Aha, no, kola no, skládačkova je hapina. Takže Ukrajina prostě. Ukrajina. Hapinka. Ukrajina, to by nemohlo. Tyjo, ty nestíháš vůbec vychytávat zatáčky, jak jde to rychle to auto. Ne. Nářečně, v jižních Čechách starší jízdní kolo na jízdu po městě. Aha. Tyjo, tady se fakt rozjelo takovéhle okénko jazykové. Meditativní okénko. A co šotouš? Šotouš? To už bych jako si troufá říct, že si vymyšlí to, vážení diváci. Šotouš, jako to už není ani nářeč, to možná říkáte doma, když se muchlujete, ne? Šotouš. Že uděláte, že hodíte takový malý šotouš. Dneska bude šotouš, mámo. Šotouš. Šotouš, to nevím. Železničářský slang, velmi intenzivní nadšenec s velmi silným zájmem o železnici, případně i o jiné druhy veřejné dopravy, často též náruživý fotograf železnice. Šotouš. Hodně specifické. Aha. A taky druh z Kseta v Tolkienovi Hobbitovi. Aha, šotouš. Tak to je zajímavé. To je spíš šotek, ne? Šotek, no. Šotek je skřítek. Šotek je skřítek. Šotek. Tak šotouš je větší šotek. A šmotek to je herec. Bývalý horník. A máš dobré rádio puštěné, to se mi líbí to rádio. On byl horník? René byl myslím horník, ne? Pro skřety je trochu nízká, aspoň pro ty veliké. Myslel si Bilbo, poněvadž nevěděl, že i velcí skřeti, horští šotouši, běhají opravdu obrovskou rychlostí v takovém předklonu. Aha, takže to je vyňatek z knížky. Tak jako jenom jezdím. Víte, jak říkají Slováci s křetům v Pánovi prstenů? Jak říkají Slováci s křetům v Pánovi prstenů? Já jsem to neviděl se slovenským dubbingem. Ne, ale já vím, jak říkají... Jo, ty víš, jak říkají v tom Harry Potterovi těm školám, že? Ano, tam je to Dumbledore. Jak? Dumbledore. Dumbledore? Dumbledore je ten, kdo se chce být. Brumbal. Nevíme, Brumbal je Dumbledore. Fakt? Zlatá gula je zlatonka. Jo. A zlatá gula? Takový ten kouzelný prášek, kterým se přemysťují ten letax, tak tomu říkají hopšup prášek. Hopšup prášek. A... Mukel je mudla. A ještě nějak zvláštní říkají fanfrpálu. Hopšup prášok. A jak je děcka teda ten, to zajímá, jak Slováci říkají skřetům v Pánovi prstenů, to nevím. To fakt netuším. Skrtek? Skrtek? Skrtek. Nejrozšířenější jsou orkovia, a jako orkové, skřetí ohyzdi. Ale orkovia to dává smysl jako orkové, no. No orks. A Moskomor je dementor. Ano, dementor. To no je tak, dobré. Ale takhle se to jmenuje v anglickém doslovném překladu. Dementor taky? Takhle se to jmenuje anglicky. Stejně jako Dumbledore. Oni akorát byli líní to přeložit. Tak to dali jako... Tak to prostě dali tak, jak je to napsané v angličtině. A Slizon... Slizonin je zmiozel. Ano, Slizonin. Slizonin, Slizolin mám trenkách, tyjo. Nejsem Slovák, vole, že jsem neviděl jeho potrve slovenštině. A šaluna je střelenka. A střelenka je co? Nevím. Lenka střelenka, Láskorádová. Jo, Lenka Láskorádová. To...
To tam se hraje Michael Jackson. Prehadzovačka je camrál. Okickanica, kropenatka. Kropenatka je kytka, ne? Tak to Slováci mají hodně těžký, tyjo, jako. Já bych se na to koukal s nima, nevěděl bych, co bylo vůbec. Ale já si přece jenom budu asi nádit basu, kluci, táhněte stream. Ano. Já jsem nádit basu. Děcka! Já to musím rozloučit tady s Twitchem. Děcka, děkujeme za sledování. My už se dáme zase chystat na špílec, protože za chvíli jdeme na jeviště. Na jeviště! Takže vám moc děkujeme. Děkujeme! Odebírejte, mějte se krásně, a buďte pořád posím s divadlem Mír. Buďte s divadlem Mír a také s dostalgickým retrofilmem. Píšte básně. Čistěte si dásně. Pěkně se mástně. Ahoj kluci, mějte se krásně, ať se vám daří a hlavně ať vám stojí péra. Ať vám krásně prcají králici. Čaute, ahoj. A zase někdy.